Spokojený Luboš Kozel, máte 3 body, no spokojený. Teď jsem viděl takové to gesto, že k úplné 100% spokojenosti dost chybělo, ne? Ne, tak spokojený samozřejmě musím být s výsledkem, nicméně si myslím, že samozřejmě na šance jsme byli asi dneska jednoznačně lepší, samozřejmě v držení míče a v takový té mezihře byly lepší Pardubice, řeknu na rovinu, že ani nebylo naším cílem v tomhle třeba jakoby jim konkurovat, chtěli jsme hrát nějakým způsobem, ale určitě si dokážu představit, že prostě dokážeme těch situací vyřešit líp více a o tom utkání nebo o tom výsledku jsme schopni dřív rozhodnout, ale myslím si, že po těch posledních našich zápasech a těch vlastně ztrátách zbytečných, tak na tom je vidět určitá nervozita, chybějí nám i nějaký hráči a myslím, že se to projevuje jak třeba v neproměňování těch ložených šancí, které jsme dneska měli, a tak potom samozřejmě i třeba v tom závěru, kdy to mužstvo nechce ztratit. No. Možná chyběl víc, než jste si byli ochotni připustit Lukáš Červ, zejména v tom držení míče. Měli jste tam pasáže, kdy jste z toho třeba na 5-10 minut vypadli? No, tak my jsme nebránili špatně, bych řekl, jako do ložených šancí jsme Pardubice nepouštěli, ale po zisku míče jsme byli nepřesní, jako by jsme v tom úvodu byli velmi nebezpeční s těma míčema za obranu. Pak byla taková pasáž, kdy jsme to chtěli hrát furt, ale vlastně už to nebylo připravený. A pak když jsme chtěli do nějaký ty kombinace, tak jsme hodně kazili, čím jsme zase Pardubicím ten míč odezdávali. Takže dneska jako musím říct zlepšená defenziva, poprvé jsme nedostali gól ze standardky, což je posun, ale samozřejmě těch šancí, co neproměníme, to je jakoby velký číslo. No. A propo míče za obranu, kterými jste zlobili těch prvních 20 minut, to byla taktická věc, kterou jste chtěli v přípravě? Věděli jste, jak hrajou Pardubice, že vytlačují ten prostor a ten prostor pro break tam je? No, tak věděli jsme, že nás budou chtít určitě napadat, protože jsme viděli, jak hrají na Spartě, kde si taky troufli, takže jsme čekali, že budou vysoko hrát a byla to jedna z věcí, které jsme chtěli do té hry samozřejmě dát. Co se týče netradičního střídání, vlastně šel do hry Penner a těsně před koncem šel zpátky, vyloženě taktická záležitost? Jo, to bylo taktické střídání, protože vlastně v tom závěru byly poslední 3 minutky a my jsme nechtěli se dostat gola ze standardky, takže jsme tam dali vlastně 2 vysoký hráče.